Le salut à la fin d'année. Takže čus lidi, já vás zdravím u novýho videa, dneska to bude takovej můj první den v roce 2017, protože jsem se na to předtím vyskašlal. Bude to takový průstřih, co dneska budu dělat, takže uvidíte asi, nevím, tak nějak všechno. Chceme jít do Karlák na tu operaci Andropovi, co tam je dneska, a pak jedu s kamarádem do garáže, co chceme jít motorku, kdy jsme byli naposled na výšce a zmokli jsme jak dost. Nechci být prostej, takže se můžete těšit. Se předpokládalo, že ty vojáky může čekat setkání s nepřítelem opravdu na velmi krátkou vzdálenost, takže se učili, jak jednak jak přepadávat stráže, ale zároveň se i bránit proti protivníkovi. Máme ten rozestupy. Od sebe. Pakujte po mně. Důležitým prvkem každého výcvikového dne byla i důkladná rozcvička. Vznik zranění, takže protažení a pořádná rozcvička. Tak je Přestože první kurzy, kterými naši vojáci prošli, vedli britští instruktoři, připraven? Go! Už to bylo lepší. Poslední. Kotníky k sobě, kolena k sobě, odrazit propnout tělo. Go! Mnohem větší. Výsledek Wolfram byl také prvním, který používal nožní zásobník. Takže vlastně vedle parašutisty si představte pytel plný vybavení. Vzhledem k tomu, že ten zásobník umožňoval pojmout poměrně dost výbavy, tak vlastně skupina Wolfram v něm měla i lopatky na zakopání padáku. Zatímco na místě, kde by měla být lopatka, měl parašutista uschovaný samopal Sten, který rozloží. Nicméně se stalo, že několika členům toho výsadku se ty nožní zásobníky, které byly k postroji padákovému připevněny na laně, utrhly. A z toho důvodu pak neměli možnost tedy použít lopatky k zakopání padáku. Na druhou stranu tedy alespoň měli u sebe výzbroj. Poměrně silnější než pouze pistoli. Proti tomu Andropoid, ten samopal Sten Gun je známý i s Starletem SE, tak... Takže čus lidi, jsme zpátky, byli jsme na Karláku, kde jsme v garáži. Na nejmenovaném místě, abyste nám sem nešli krást. A teď jde kamarád mít motorku. Já budu točit exkluzivní záběry, nemá bikiny, tak si prej nechá jenom trenírky. A pak asi pojedu domů a nebudu nic dělat. Tak se když tak ještě vozvu. Uvidíme.
Takže čau, já jsem doma, točím poslední vstup, mám dostřihaný video, tak mi chyběl akorát konec. Potom jsem byl akorát ještě cvičit, tam jsem mě setočil, protože nejsem fitness, abych tam chodil s foťákem a cvičil, jak jsem šikovnej a zvedám tam 10 kg na ruce. Takže děkuji dneska za skvělý výlet, děkuji Jirkovi opět, děkuji jeho motorce, že mi dělala úžasné záběry. Já se budu těšit u dalšího videa, doufám, že brzo. A teď už to jdu jenom dostřihnout, dopravit, vydat a snad to uvidíte dnes ještě, protože mám rychlejší internet. Takže mějte se krásně a zase někdy u nového videa. Čau.